Toto je výtah. Právě. Jedu. Ne, já jedu dál. Tak jedu dokola a zase dolů. A jdeme zpátky. Ty schody, proč chodit po schodech? Proč chodit po schodech, když můžu jet takovýmhle super výtahem? Už se na třetím. Na ní nacházíme se v poliklinice v Hradci Králové. Už jenom jedno patro. Tak já se projedu ještě znova dolů, když už to natáčím pěkně. Vlastně ještě bude přízemí. A tady je moje maminka. Ještě jednou. Pozor, vystupte. Sakra, já se bojím. Jo, já přijdu. Mamka mi utekla a já jedu dolů. A tam nejde vystoupit. A teď jedu doleva a teď jedu zas nahoru. A tady se to celý otáčí. Takový kruh. Je hezky vidět. A už jsem v přízemí. Tak já teda vystupuju. Je to takový docela skok. A takhle to tady jezdí pořád.